Čau, tady tě tady Mavek, vítám vás u nového videa a toto video bude další díl Minecraftu, nebo nebude to další díl Minecraftu, ale vidíte, našel jsem první diamant v životě. Mám tu, ale je jenom jeden, do prčic, ach jo, jenom jeden, to je na nic, ale máme první diamant, jo. Ty kokso, ale první diamant. OK. Tak, já to tady osvítím. Ale konečně, lidi, máme první diamant. Ty vole, to bude ségra čumět, až budeme točit video ze Survivalu. Wow, lidi. Tak, čau.